Takže ahoj lidi, zdravím vás u dalšího videa. Dneska to tentokrát bude Build Battle. A dneska tady s nikým nejsem, jsem tady jenom s jinýma cizíma typkama. A než si to načte, tak se vám ozvu. Takže už se mi to načetlo a jako první téma dáme si aspoň tak 2 kola. A jako první je Skynes, což je pokus nebo něco zábava. Ale já udělám jakože takový stůl, kde jsou lektvary. Takže já to zkusím. Buď je to pokus nebo zábava, ale já zkusím ten pokus. A uvidíme pak, jaké budeme mít téma. Hej, ale vy bychom to mohli nějakou vědce, jakože postavit nějakou vědce. Jo, to by nebyl špatný nápad. To by nebyl špatný nápad. Jo. Tak já si myslím, že první bychom mohli udělat jen takového jednoduchého vědce. Tak, který drží jakože zkumavku. To bude nějaký mini pidi mužík. Tak ale vy bychom mu mohli jakože udělat plášť. Tak. Uděláme pusu. Uděláme oči. Teďka mu asi uděláme černé. Už máme málo času, takže se musíme pospíšit. A jako druhá věc, tak mu musíme udělat na tom saku, na tom plášť. Třeba takový.
uděláme jenom to, třeba, že drží zkumavku. A že drží prázdnou zkumavku. Nebo tam uděláme nějaký... No, nějak tak to uděláme. Jo, jsou to pokusy, tady je nějaká zkumavka, tady je nějaká baňka. Nějaké poušny tady jsou. Jo, teďka je naše. Já se omlouvám, moc stavit neumím. Ježiši, to je strašně dobré. To vypadá jako to sloní pasta nějaká. A tady je nějaký rostok. No vypadá to, že asi stihneme jenom 2 ty minihry, uvidíme. Ale jak si to nové kolo bude načítat, tak jakože já to střihnu až to, tak se vám zase ozvu. O, to je taky hodně dobrý. Co je tady? Wow. To mě taky mohlo napadnout. To je hodně dobrý. Tomu dám... Jo. Už to někdo má panáčka. Tomu dám OK. Tomu dám taky OK. Tady si vyryla nějaká zkumavka. Tak to je taky hodně dobrý. A vypadá to, že nám to asi na druhou minihru to nevyjde, možná jo, možná ne. Tak já to stopnu až to, tak si vám... Tak jsem tu zpět a teďka máme Wizarda, takže to je takový ten čaroděj, takže že by jsme udělali nějakého čaroděje. Tak uděláme mu takové boty. Mohli bychom mu zase udělat nějaký modrý plášť a takový ten klobouk, co má. Jo, vy bychom mu aj mohli udělat jakože koště. Tak to jo, to bychom mohli udělat. Uděláme mu nějaký modrý plastik. Tak uděláme mu to. A až to budu mít postavené, tak si vám ozvu. Tak už mám hotovo. Hra se spustila, přesně se to stihlo včas. Za 5 minut. Tomu dám megapup, protože tady nic nepostavil. Tu je nějaká hůlka kouzelná. Tomu dám jenom pup. Ježiši, tady někdo hoří.
vypadá tohleto jako wizard? Ani by neřekl. Ale i když je to postavit, no, pozdě. Tohleto je hodně dobrý, tomu dám epic. Tomu dám epic. Vždyť, pane bože, proč tu stavíte Ježí babi? To mají být chlapové, to mají být wizardové. Jak zavidí. Tomu dává mega pup, protože tady je jenom nějaký ten. Měl být kříž. Jo, to měl být kříž. A takže vyhrál tohle, takže jsme dneska nevyhráli. No, to by bylo asi pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, popřípadě i koment a já se na vás budu těšit u dalšího videa a zatím zdar.